dobré odpoledne, vítám vás na přednášce Karla IV., jeho šestkorunovací a významné stavby, které založil. V poslední přednášce jsem se do něj trochu upol, proti těm nešťastným událostem mezi 5. a 7. prosincem 1349, kdy nepřímo způsobil pogrom na Židy. A dnes bych to chtěl trochu napravit, protože přece jenom se to blíží, to 700. výročí, takže ho představím jako šestinásobného krále, který zažil 6 korunovací, uspořádal první evropský summit, kde se sešlo spousta významných králů a panovníků a pomazaných či vládnoucích jako prvního Evropana v té době. Ale úvodem, jestliže chcete opravdu slavit jeho 700. výročí, tak neplakejte na nesprávném hrobě, nebude to 14. květen 2016, ale 21. květen 2016, 11 hodin 45 minut středoevropského letního času. Tehdy dojde slunce na své poutě k Liptychu na stejný stupeň oblouku o minutu, jako tomu bylo při jeho narození v roce 1316. A narodil se okolo 5. hodiny raní, to je ze záznamu dochováno. Čili ten jeho horoskop nativní, kterou jsme tu několikrát probírali, ten je dobře znám. Takže přátelé, měli bychom slavit právě v momentě, kdy slunce dojde na svoji pouti ekliptikou na stejném stupni a oblouku o minutě, jako tomu bylo při narození. A i vy, jak tu sedíte, kteří jste narození po 29. únoru 2016, byste měli slavit narození skutečného den dříve, protože to slunce je posunuto právě o ten jeden den. Takže v tehdejší době, kdy se Karel rodil, tak platil takzvaný juliánský kalendář, který zavedl Gaius Julius Caesar, proto juliánský. A teprve ke konci 16. století byl posunut ten juliánský na gregoriánský tím, že se najednou vypustilo 10 dní, aby se srovnala skutečná pouť slunce na ekliptice s daty. Čili skutečné narozeniny sedmisté vstoupí v platnost až 21. května. A pro ty, kteří tu nebyli na předchozích přednáškách, Karel je blíženec. A byl to velmi inteligentní a vzdělaný člověk. Čili nejprve ho trochu pochválím, protože posledně mluvil o jeho hříštích vládí, když zvlčil, když se stal hlavou pomazanou, a to, co na své otci Janu Lucemburském kritizoval, nakonec sám mnohdy ještě budnější míře činil. Čili, kdo to vlastně byl? Byl to člověk, který se naučil mnoho jazykům. Ovládal češtinu, polštinu, němčinu, italštinu, latinu. A byl nesmírně sečtelý od dětství, studoval, byl v péči největších vzdělanců té doby. A také v průběhu toho, když se rozkoukával a studoval, oslovoval nejslovutnější učence, básníky, umělce. Byl to člověk opravdu super blíženecký v tom pozitivním slova smyslu. Chyběla tam ta povrchnost blíženecká, ale studoval, jezdil, kontaktoval lidi, hledal kompromisy a když už byl napravený, tak víc válčil, víc jednal a dosáhl mnohých úspěchů spíše svojí inteligencí, jazykovou vybaveností, sečtělostí a širokým rozhledem spíš než mečem. A tomu budíš přičtěno kesti a nějaké říčky bych mu mohli opustit. Čili tento člověk opravdu od 3 let udělený od matky, v 7 letech vyrazil úplně do jiné země, kterou se pak zamiloval, do Francie, kde vládl jeho bratrnec. Tam se naučil dvorním moresům a shledl se ve francouzské kultuře, kterou nám tu potom prezentoval některýma stavbama. A poté
co se navrátil do Čech, zdevastovaných po té, co Jan Lucemburský pisal energii ve formě peněz do žoldáckých vojsk a rozšiřoval sice naší říši, ale samotné Čechy nesvětali, ale řadli. Byly zbědované, zdevastované a Karel po návratu do Čech, když viděl tu zbídačovou zemi a zejména Prahu, tak potom napravil to, co Jan Lucemburský zanedbal a právě ve stylu francouzských králů nám tu postavil hradní areál, který nám to dneška zahrní celý svět, který je zapsán v UNESCO jako největší hradní areál na celé planetě. Čiže máme opravdu světový unikát. A Karel IV. Se na tom podepsal největší věrou. Čili byl to člověk mnoha tváří, který v mládí vyzkoušel všechno možné, konec konců byl mocný, mladý bujný se silným Marsem a Mars ve výkladní skříní mužovy potence a síly a odvahy v královském znamení lva, v harmonických vazbách na ty blíženecké prvky, takže byl hrdlitý jazyk, mužnou energii obrovskou, od mládí četl rytířské romány a představoval si, že bude jedním nejslavnějším rytířů té doby. A jak už to tak bývá, mladík, když je puštěn z řetězu, co činí, to všichni tušíte. Nicméně působila na něj první emancipovaná žena českého království a českých dějin, a Jitka Přemyslovna, které budu věnovat možná na podzim jako samostatnou přednášku, protože tato dáma je nedoceněná v české historii a opravdu byla to vodnářka par excellence s tom pozitivním slova smyslu, oduševněla, sečtěla, inteligentní, schopná i v skromných podmínkách žít bohatým duševním životem. Skoro bych řekl, že kdyby Jack London ještě předtím, než napsal Tuláka po hvězdách, znal naši Elišku Přemyslovnu, že by se možná i nechal trochu inspirovat. Protože ona, jak má ty vodnářské síly skryty v 12. době, tak jí osud táhnul i sama byla tažena do různých izolací, byť neúplně sevřená, jako ten Tulák po hvězdách v Landovně knize, ale byla v izolaci a toulala se duchem po hvězdách, komunikovala s Bohem, s anděli, s vyššíma silama a Karla neustále nabádala, aby myslel na pravní sílu, aby se naučil odolovat svodům a nesahal po extrému. Čili to je naprosto nedoceněná, emancipovaná žena, která byla takovou naší tulačkou po hvězdách. A tahle vznešená duše, která si samozřejmě nepadla do oka, byť starší, vzdělanější, sečtělejší, niternější, jejich síly byly ponořeny do nitra, byla matkou Karla IV. A on byl mezi mlýnskými kameny. Od jedné strany oduševněla svérázná matka, která má své názory a nechce poslouchat lvího krále, Jana Lucemburského. A z druhé strany Jan Lucemburský, který byl mladší, zpočátku Eliška trošku válcovala, nicméně pak se projevil jako bujný lev, mnohonásobný, a Elišku hold sebřel. A náš Karel, tehdy ještě Václav, byl na výběr. Buď se přikloní k Elišce a její názoru, jejímu světu názoru, a bude víc niterný, bude mít kontakt s Bohem, myslet na to, že jsou tu vyšší síly a že všechno je dočasné, praxi a v praxi obrátíš, a že dřív či později stane před tváří Boží a bude muset skládat účty. A z druhé strany ta pojná krev po své moci, který byl výrazný lev, sluncem, Jupiterem i vycházejícím znamením lva, vůzovka zdědil Marse a Jupitera ve lvu, takže lev versus vodnář, to v něm bylo, když se podíváte za mými zády, na osu rodičů u Karla IV. Ve čtvrtém domě to je lev, v desátém domě vodnář. Matka, vodnářka, otec lev. A co s tím? Já se domnívám, že ke konci života to vyvážil. Že byl vynalezaný a originální jako vodnář, ale přitom vládce, mocný muž, který uměl vládnout, a ne ohněm a mečem, i když i to zvládl, když to bylo zapotřebí,
nebyl to nikdy žádný slabost a z boje neutíkal, stejně tak jako jeho otec, ale pochopil, že lepší než Pyrrhovo vítězství a vítězství v nějaké krvavé válce je mír sjednaný s trochu nějakou ekonomickou obětí a s nějakými privilegii pro ty protivníky. A takhle dosáhl mnohem víc než krví a mečem. Čili byl to člověk, který se od mládí učil, studoval, cestoval, poznal tehdejší svět a s výjimkou toho, že nepřekročil úplně, nedošel úplně na jejich Itálie, prozkoumal na vlastní kůži prakticky celou Evropu. Měl kontakty se všemi významnými učenci, politiky té doby, státníky, šlechtici a cítil, že je vyvolený. Měl dokonce vizionářské sny a když už trošku zvlčil, tak měl sny, kde ho anděle karali. Nedělej to, Karle, nedělej to, nebo přijdou tresty. No, takže párkrát vyklouzl z té otravy, o které jsme mluvili, párkrát se dostal na hranu v nějakých bitvách, ale vždycky z toho vyvázel. Čili byl opravdu vyvolený. Já se domnívám, že někteří lidé mezi námi jsou polobohové. A to jsou ti, z ní to dnes sedí, ale myslím to vážně. Už jsem jich pár poznal. To bývají ti, kteří se narodí, když nějaká extrémně silná planeta vychází nebo kulminuje, ale jsou jakoby zástupci toho řeckého boha na této planetě a ten nad nimi drží ochrannou ruku. Čili když se člověk narodí třeba s Jupiterem, neznámý střelce na ascendentu, tak je to, podíváte se na ně, je to obraz Jupitera. Je velkolisý, vědně piknický, živělání, předjavore ti přáno, dejavore ti dáno, je to většinou nějaký bankéř, filozof nebo kombinace filozofujícího bankéře. Ale rozhodně není takový člověk chudý a umí působit na lidi, jenom vstoupíte do jeho blízkosti a ucítíte nějakou sílu anomální. A tak to bylo i s Karlem. Karel byl zástupce Merkura a měl toho Merkura v konjunkci s Venuší přímo vycházející. Čili Merkur, ten dává obratnost, výřečnost, touhu po vzdělání. Ale takhle, když je člověk mladý, tak šikovnost a hebitost prstů. On určitě byl lepší rytíř a rychlejší než jsou jiní. V dnešní době by mohl klidně hrát tenis a konkurovat nejlepším tenistům současnosti, kteří jsou také blíženci, jako náš Karel. To je třeba z Rafael Nadal nebo Novak Djokovic. Kteří mají švih, jsou pohybliví, mají rychlou ruku a rychlou nervovou soustavu. Čili dneska, kdyby Karel udělal nový výsadek s podobnýma konstelacema na tuhle planetu, tak by mohl být skvělý tenistou nebo hrát squash. Ale samozřejmě v tehdejší době, co před zákaz papeže nebo papežové mu říkali, to nedělej, nepít se, to není hodno prvonásobného krále, ale ne, on se převlékl a inkognito bojoval. Až už ty vyšší síly se na to nemohli dívat. A právě toho 21. října 1358. byl sražen. A během zlomku sekundy z nejmocnějšího muže, nebo jednoho z nejmocnějších celé planety, se stal jedním z nejbezmocnějších mužů celé planety. S roztříštěnou čelistí, přikříknutou míchou, neschopen se hýbat rukama, nohama, musel potupně přijímat stravu tekutou a být obýván, že nebyl schopen ani samostatně vyměšovat a mohl zpytovat 6-8 týdnů svědomí podle týmu Emanuela Vlčka, který rekonstruoval jeho poslední pozůstatky. Ale mezi tím, opravdu ještě před tou událostí, než teda začal jezdit tomu Norimberku a zadlužovat se tam a žít nad poběry, tak budoval, zakládal nové budovy, dokonce celou čtvrť, pražské nové město, podíváme se, z jakých astrologických okolností k tomu došlo. No a podíváme se také na nejvýznamnější památky, u jejich zrodu stál. A to je pověstný Karlův most, který nám to teďka závidí celý svět, anebo
katedrála svatého Víta, která má velmi zajímavý osud, stejně tak jako Karlův most. Podíváme se i na Karlovu univerzitu, Karlštejn, a podíváme se na některé další významné okamžiky. A protože opravdu to byl vlastně první Čech, i když Čech smíšený z lucemburské krve a německé, ale český král, který se stal zároveň císařem svaté říše římské. Čili on byl král římský, římsko-německý, český, burgundský a svaté říše římské. A opravdu těžko hledat ve své době někoho významnějšího. A kuriozní ještě je, proč jsem cítil vyvolený, že jak už to tak bývá, tak se narodí do toho prostoru několik významných, silných, schopných a chytrých jedinců, kteří jsou královské krve, ale jenom někteří se dostanou na tu špičku, na ten vrchol. A když už to vypadalo, že ho někdo zválcuje, třeba Ludvík II. Bavorský, tak náhle ten protivník ho nemocnil. A když došlo k nějakému střetu, tak buď zemřel, nebo onemocnil těžce a neměl náladu jít do nějakého boje. Čili Karel sám cítil, že opravdu vyvolený, že je polbůh na této planetě. A zpočátku byl pokorný, protože Eliška mu neustále psala dopisy. Karle, myslí na konec. Myslí na to, že staneš při tváří Boží. Přestaň si tu rvát nesmyslně, chovej se tu moudře. Myslí na lid. Máš odpovědnost. O co víc máš moci, o to víc bys měl mít odpovědnosti. A nakonec to zvládl. A podívejme se na ty významné kapitoly jeho budovatelského života. V posledně jsme mluvili o těch nešťastných věcech, některých. Na ty se podíváme na ty šťastnější okamžiky, kdy opravdu oprávněně se stal otcem vlasti. Podívejme se, za jakých astronomických okolností a kdy k tomu došlo. A podíváme se také na korunovace. Tady vlevo dole je jeho horoskop na ty dní, kdy se narodil, toho 14. května 1316, okolo 5. hodiny raní v Praze. A tady je horoskop jeho 7. narozenin, ke kterému dojde 21. května 2016 v 11 hodin 45 minut 3 sekundy letního času. A začne nový cyklus, to je začátek 7. cyklu. To je okamžik, kdybychom si mohli na něj vzpomenout, naťuknout sklenkou dobrého boku. A kuriozní shodou okolností je tento horoskop provázán s horoskopem nové České republiky. Protože tady, kde je klíčový prvek toho horoskopu solárního, ascendent vycházející bod, ten je na 23. stupni královského znamení Lva, tam má horoskop Československa Lunu. A Luna to je modální astrový lid. Přesně tam, kde vycházející bod toho soláru je Luna v horoskopu republiky, čili lid český bude na svého otce vlasti myslet velmi intenzivně, bude se slavit. Ale v té znamení trebiluje oslavy, a to i pompézní, ohňostroje. A lvu nevadí, ať už sluncem, či vycházejícím znamením lvu, když je středem obdivu a uznání ostatních. Čili tohle je významný solární horoskop. A jeho duše pravděpodobně ucítí, že lidé, kteří žijí v jeho říši, na něj myslí převážně pozitivně. A podívejme se na významné okamžiky. Především je tu horoskop založení Karlova mostu. Ten byl podle Zdeňka Horského založený 9. července
1357 konstelace je ale umělým konceptem. Tohle vymyslel astronom Zdeněk Horský v roce 1979, protože řekl kuriozně, že staří Čechové měli rádi numerologii a že to je taková sestupná řada. 1, 3, 5, 7, to je rok, pak následuje devítka a 5, 3, 1 následuje. Když se to čte zleva zprava, tak to je stejné. To berou jako fakt, že takhle to bylo. Ale protože to má životní sílu zase tam, kde tady ascendent tohohle horoskopu, tam je Neptun novodobé České republiky, či bude to žít dál svým neptunským životem. Ale pravděpodobnější varianta je, a teď vám ukážu horoskop, který jste pravděpodobně neviděli, když jsem zkoumal, kdy by ten okamžik mohl být, tak jsem narazil na lidi, kteří to vzali rozuměji a řekli, že ten rok 1357 je relativně jistý, ale řekli, že by to mělo být spíše v době, kdy se slavil svátek svatého Víta. A svatý Vít byl patron Prahy a byl významný, proto má také katedrálu. Takže a tehdy ten svátek byl 15. června, čili pravděpodobně 15. června toho dne. Podíváme se na tu konstelaci, jaká byla. A my se ten horoskop z toho 15. června dáme si vedle sebe, líbí více. Takže dáme 15. červen 1357. Nadáme si tu oba dva ty horoskopy. Kuriozní jsou okolností astronom Zdeněk Horský, který se amatérsky zabýval astrologií, prohlásil, že konjunkce Slunce se Saturnem je šťastná, že při tehdejší astrologové si to mysleli. Můj názor je právě opačný. Saturn znamení raka, to ví každé astrologické nedochůče, je naopak velmi slabý a ta konjunkce není příliš příznivá. A rozhodně se vyjeví, pokud to bylo založeno v tom roce 1357, což je pravděpodobné, tak spíš tomu došlo toho 15. června, protože tehdy byla nádherná konstelace, Slunce bylo na počátečském vrpení s Jupiterem v znamení ryb. Tehdy neznali Neptuna, Urana a Plutona, ale astrologové tehdejší doby, pokud by radili Karlovi, tak určitě by mu řekli, že jeden z nejlepších okamžiků pro stavbu mostu je ten, když Slunce ve vodním znamení a Jupiter je ve vodním znamení, planeta nazývaná velkým štěstím. A naopak Saturn byl pokládán za velké neštěstí, protože pravidelně lidi zkoušel hladomory, neúrodou, suchem nebo přílišnýma záplavama. Takže tady tenhle horoskop, který má být horoskopem Karlova mostu, je, bych řekl, mnohem horší než ten horoskop pro den svatého Víta. Čili tohle nabízím vám, kteří se zabývají astrologií, už amatérsky nebo profesionálně, jako nový horoskop Karlova mostu. Položení základního kamene. Ovšem, je to do určité míry s mostem jako s člověkem. Položení základního kamene bývá bráno spíš jako oplňující koitus, ale okamžik, kdy ten most je dokončen a přejde po něm první člověk, to by měl být opravdu okamžik, kdy ta stavba začíná sloužit. Stejně jako člověk, když se poprvé nadechne, duch se pevněji spojí s tělem,
a tehdy se počítá horoskop toho člověka. Čili tady bych řekl, že to je oplodňující koitus pro položení toho základního kamene, ale tenhle horoskop pro den svatého Víta v tom roce 1357 je mnohem, mnohem pozitivnější. Je tu silná luna ve znamení Víka, dech povýšení v harmonii s Marsem a Saturnem, což dává šanci na dlouhodobost a hlavně na slávu a úspěch, poukazuje právě Slunce v harmonické vazbě s Jupiterem a dokonce se ukazuje, že tam na počátku ryb byl i Neptun, pán vodstev. Takže to je opravdu brilantní konstelace. A promítá se tu i osoba Karla, kde je Merkur s Uranem ve znamení blíženců a zveduší, čili opakuje to jeho horoskop. Ale problém nastává v momentě, kdy se člověk pokouší zjistit rok, kdy byl ten Karlův most dokončen. To je problém. A hledal jsem to dlouhou dobu a nepodařilo se mi to najít, protože ten most byl stavěn a teď těsně před dokončením několikrát velká voda strhla několik prýřů. A výsledkem bylo, že ho pořád stavěli a postavovali. V tuto chvíli se lidé shodují na roku 1402. To nebylo úplně dokončeno ještě, ale podařilo se mi dohledat významný okamžik pro dokončení Karlova mostu. A to je 22. červen až 15.03, není to chyba výpočtu, protože on mezi tím 15. a 16. stoletím byl mnohokrát zdevastován povodněmi a byl přestavován 70 let. Ale slavnostně byl otevřen 22. června 15.03 a to za velmi výrazných koncilací harmonických. Takže to pokládám já za novodobý horoskop Karlova mostu. Ale to můžeme bádat a zkoumat nad tím a pozorovat povodně další. Zda přijdou, či nepřijdou. Ale podívejme se nyní na katedrálu svatého Víta. Čili máme tu založení a dokončení. Dáme to zase vedle sebe. Tady to naštěstí není tak mýtické jako s Karlovým mostem, ale je to relativně dobře dochováno. Založena byla, kdy položili základní kámen Jan Lucemburský, bratr Karla IV. Jan Jindřich a Karel IV. A ten kámen základní byl položený 21. listopadu 1344. Ten čas, ten je samozřejmě uměleckou licencí, ale zobrazuje se tu úplněk. Slunce bylo z Venuší a Merkurem ve Střelci, v opozici na Lunu v Blížencích. Čili byl to emočně silný den. A Střelec, ten jak jistě víte, souvisí právě se sakrálními stavbami nejvíce. Takže v podstatě nejslavnější stavba Českého království, potažmo České republiky, byla založena za velmi důstojných superstřelcovských koncelací ohnivých, podpořených Uranem a Plutonem, který v té době nebyly známy, Beranu. No a byla to krásná neděle, kdy opravdu mohlo být příjemné počasí. A to ukončení ale bylo oddáleno a postupně, protože to byla velkolepá stavba, byla dokončována po dlouhá staletí a v podstatě až po 585 letech byla dokončena, slavnostně otevřena. A to 28. září
1929 za přítomnosti tehdejšího arcibiskupa a prezidenta Masaryka. A ve hře opět je královské znamení lva. My máme v horoskopu České republiky tady Neptuna, který souvisí s duchovnem, podobně jako znamení Střelce. A tady je Luna, lid, takže to byla sláva veliká. Merkur v konjunkci s Marsem, řečnilo se váhy, něco krásného spatřilo světlo světa. Čili tohle je dokončení. Za krásný vazeb Jupitera na Merkura v Marse, Luna v královském znamení lva, harmonii se Sluncem ve váhách, čili za příznivých okolností významnému výročí tisíce let, myslím, zabití svatého Václava. Takže to je opravdu mysteriózní okamžik, kdy máme počátek i dokončení toho velkolepého díla. Opravdu to odpovídá té astrologické situaci na nebi. A podívejme se na další významný počin Karla IV. A to je založení Karlovy univerzity, a to byl obzvlášť významný den v životě Českého království. Sedmý duben 1348 tehdy vydal Karel IV. Několik významných ediktů, mimo jiné založil Karlovu univerzitu. Ale také vydal další důležité listiny. Podívejme se na tu konstelaci toho dne. Čili zase Mars ve lvu byl v podstatě opakující pozici Karlovu. Podíváme se na ty vlivy, protože to byl mimořádně významný den v životě Karla i celého Českého království. Protože toho 7. dubna, kdy bylo Slunce v Beranu a začínají se nové projekty a Slunce v konjunkci s Uranem, takže ne všední den se silným Marsem ve lvu. Mimo jiné vydal listinu, ve které biskupství olomoucké, pankrabství moravské a vévodství opavské se stalo lénem českých králů a české koruny. Zahrnul Slezsko z Vroclaví do Českého království a Marku Budušínskou a Zhořaleckou. A také za účastí svědků byla potvrzena listina Fridricha II. z 26.9.1212 Zlatavola Sicilská, kterou dal Karel doplnit, stvrdili a doplnil tam listiny dokládající nároky na Slezsko. Čili to byl mimořádně plodný a významný den vůbec v celé české kotlině. A podívejme se, co ho vedlo k tomu, že tak extrémně zvýšil aktivitu. Čili uvnitř jsou planety v horoskopu Karla IV. Zvenku, jak byly toho 7. dubna 1348. Čili vidíme, že Mars byl ve lvu, tam, kde je Mars a Jupiter, na typním horoskopu Karlově. Potom silné vlivy byly na Neptuna. A osudově Slunce s Uranem přecházelo přes dvěstupný lunární úzel v Beranu v harmonii s jeho Jupiterem. Čili byly to opravdu mocné impulzy. Slunce konjunkce Uran
To obecně přichází bouře v přírodě, bouře myšlenek a nápadů, lidé mají chuť dělat něco nového, jít za novými výzvami. A v tomhle případě je tu přesná harmonická vazba Jupiteru, čili byl velmi plodný a úspěšný a položil mocné základy pro další děje v Českém království. Pokusil se také vytvořit zákoník majestát Karolína, ale rychlé zavedení skončilo neúspěchem, ale podařilo se nový zákoník říše Zlatou Bulu, kde mimo jiné uzákonil, že čeští králové jsou volitelé vladaře svaté říše římské, což byl významný čin. A další věc je, že Karel IV. Opravdu podporoval církev, ale ne nějak devotně, že by byl nějakým otrokem církve, to nehrozilo. Ale měl mimořádnou úctu k relikvím a za svého života tady do Českého království dovezl a vykoupil mnoho významných ostatků svatých, mimo jiné paží svaté Anny, takhle z koruny Ježíšovi, tak třísku z kříže, tak ten byl Ježíš ukřižován a nechal udělat překrásné věci. Takže do toho zainvestoval obrovské peníze. A ba co více, protože Praha se pod jeho vládou stala opravdu signálním městem Římské říše, což bylo velmi vzácné, tak tady přivezl i ty nejvýznamnější relikvie. A ty tehdejší císařové mocní skrývali před zraky podaní. Ne tak Karel. Ten je přivezl tady do Českého království, odvezl je postupně z Mnichova. A 21. března 1350 je vystavil všechny ty svátosti, které pozbíral nejprve na Vyšehradě, pak na Novém městě, a pak je vystavil v chrámu svatého Víta. Takže to byly mimořádně významné počiny, které zvyšovaly prestiž Prahy i Karla samotného. A potom, bohužel, ty relikvie se nedochovaly do dnešní doby, protože Zikmund Lucemburský den po své korunovaci vtrhl do chrámu svatého Víta a všechny ty zlaté šperky, zlaté relikviáře nechal rozdrtit a rozdal je žoldákům jako plat. Čili úplně znesvětil Karlovo poselství. A Karel měl přítele, který se stal později papežem. A zprvu byli velkými kamarády. A Karel podporoval všemožně církev, ale po nějaké době se jich zájmy začaly křížit, jak už to tak bývá. A musel jako mnohonásobný král lavírovat mezi zájmy církve a papežů a zájmy státu a království. A rozhodně se dá říci, že se nenechal papeži natolik ovlivnit, aby dělal, co chtěli, nebyl žádnou loutkou. Naopak, nepůjčil se do konfrontace, ale mlčel a dělal si své. Čili nemůžeme říci, že by Karel IV. Byl nějaký otrok církve. A to, co je velmi významné a je dobré to zmínit, je, že Karel IV. Uspořádal v podstatě první summit evropských panovníků v Krakově, kde se sešel polský král Kazimír, uherský král Ludvík, kyperský král Petr, Karel IV. A byli další nekorunovaní vladaři různých krajin evropských pozvání. Takže rokovali, hledali kompromisy, sféry vlivu si rozdělovali, tak jako se dneska schází vládci Evropy na půdě Evropského parlamentu. Čili to byl takový předobraz Evropského parlamentu. Ale samozřejmě v tehdejší době nebyly problémy, jaké máme my, když chceme postavit nějaké stavby nebo dohodnout se na něčem z Evropskou unii, tak je to téměř nemožné. Osvícený tyran, ten to měl snažší. Samozřejmě musel vzít potaz vlivy církve, papežovy názory,
na některých významných panovníků, ale byla to určitě snažší dohoda než teď. To je ta bílý. Dá se říci, že Karel IV. Byl kromě kyperského krále Petra nejsicilovanějším vládcem, protože Daniel a navazoval spousty kontaktů, choval se opravdu jako zástupce Merkura, blížecích na této planetě, a komunikoval, psal listiny, vyjednával kompromisy, naštěstí vedle toho Merkura byl i Venuše, takže opravdu uměl řečnit a působit na lidi. V roce 1399 konstatoval Umberto de Cembri, co učinil Augustus pro Řím, učinil Karel IV. Pro Prahu. Čili on opravdu udělal z Prahy, a to byl jeho záměr, nový Jeruzalém. Někteří mu vyčítali, že se nepustil do křížových výprav, jako někteří z jeho předchůdců nebo kolegů, kteří šli a snažili se dobít Jeruzalém. Karel to udělal daleko inteligentněji, on se pokusil ten nový Jeruzalém udělat z Prahy. A to klobouk dolů, to byl mimořádně dobrý tah. Podívejme se teď na dalšího významný počin. 26. srpna 1348 založil nové město pražské. Je na pravém břehu Vltavy, zabral 360 hektarů a řekl, můžete tam stavět, ale jenom kamenné domy a musí být hotové do roku a půl. Vytýčil cesty, že musí být 16 až 30 metrů široké, či na tehdejší dobu byly ty ulice nového města pražského velmi široké. Nechal tam zřídit dvě velká náměstí, Koňský trh, nynější Václavské náměstí, a zejména Dobyčí trh, nynější Karlovo náměstí, které má 80 550 metrů čtverečních. Jedno z největších náměstí ve své době, snad úplně největší náměstí celého civilizovaného světa. I to dnes patří mezi největší náměstí v hlavních městech. A podívejme se zase na konstelace, z jakých okolností to bylo. Takže, jak už to tak bývá, Vena přináší nové impulzy, nové výzvy, nejinak tomu bylo v tomhle případě. A podívejme se na jeho korunovace. První korunovace na římského krále se odehrála 11. července 1346 v Rennes na levém břehu Rýna. Takže slunce bylo v konjunkci zvedení v znamení raka, zase silné beranské konstelace ohnivé, což bývá u korunovací nových činů významné. Podívejme se, jaké konstelace na něj působily. Čili velmi dobře působily ty beranské síly na jeho blíženecké, takže určitě to byl pro něho příjemný den, kdy byl odvážný, energický, užívající si to Merkur, jeho vládce byl v harmonických vazbách, v královském lovu, přecházel přes Marse, poblíž Jupitera, čili byl to opravdu takový královský den, to odpovídá těch konstelací. Druhá korunovace, kdy vlastně se stalo
toho 26. srpna 1346 po bitvě u Kresčaku se stal králem, ale korunován byl až 26. listopadu 1346 v Bonu. Jsou tu velmi ohnivé konstelace střelců skopenácké. Odpovídá to té dané konstelaci v Karlově v horoskopu, podporuje to jeho blíženecké síly a leví. Čili ten oheň tam je pořád přítomen. A další významný okamžik, kdy byl jmenován českým králem korunován, to byl 2. září 1347, Venuše s Lunou v královském lvu, Uran s Plutonem v Beranu, opět ohnivé síly byly významné. Potom velmi významný okamžik korunovat se v Sáchách, to si obzvlášť užil, protože to bylo mimořádně významné město pro korunovat se, tam se síly nejmocnější lidé Evropy v té době. A k tomu došlo 25. července 1349. Je to počítáno 5:30. Levý konstelace královská, velký ohnivý trigon, slunce, velvu, luna ve střelci Saturn s Plutonem Berano. Čili vidíme, že opravdu ta síla je tu obrovská. A ta pouc, která mu byla svěřená nad lidem, nesmírná. Ale to bohužel předznamenávalo jeho pád, protože právě mezi červencem 1349 a tím prosincem 1349, kdy došlo k pogromu v Norimberku, to Karel nezvlád a začal mít na poměry a ta sláva mu trošku stoupla do hlavy. A snad nejvýznamnější korunovace byla 5. dubna 1355, kdy konečně byl korunován v Římě a stal se císařem svaté říše římské. Podívejme se, ty horoskopu to máme. Takže to je opravdu asi nejvýznamnější okamžik v jeho životě jako vladaře, kdy mu papež nasadil korunu a stal se opravdu nejmocnějším mužem svaté říše římské. Zase slunce Beran, tentokrát v konjunkci s Plutonem, to znásobuje tu sílu. A tady je jedna z nejmocnějších konstelací, jaká vůbec může nastat, kdy slunce ve znamení svého povýšení Beranu v harmonii s extrémně silným Jupiterem, který je domicilní, čili to je skvělá konstelace, navíc Venuše domicilní v Bíku v harmonii s Lunou, čili tohle musel vybírat astrolog tenhle okamžik, protože Jupiter je planeta králů, slunce také, a jsou navíc v harmonii Jupiter domicilní, takže to je opravdu extrémně silná konstelace. V každém případě od tohoto okamžiku mu v Evropě nebylo rovno. A potom jako dovětek se stal ještě burgundským králem, Karel ve Francii, a to už bylo na sklonku jeho života, 4. června 1365, když na sklonku dožil se do roku 1378,
ale dostal se ještě králem burgundským. Tady už ty konstelace nejsou tak ohnivé a popézní, je to úplně ale blíženecko-střelcovský a slunce zase v harmonii s Jupiterem. Čili podle mého soudu tady úřadovali astrologové. Takže podívejme se na to, zrekapitulujme jeho život. Opravdu se dá říci, že to je jeden z nejvýznamnějších Evropanů všechno, Čech číslo jedna, a jsem hodně rád, že předstíral Cimrmana a Švejka a že opravdu máme takovou výhrdí, tedy, že ne každý Čech by měl být Švejkem a nějakým člověkem, který má sice chytrou hlavu, je lestivý, právně nepevný. Tady máme opravdu vzor, měl bychom se držet a měl by se držet toho i naši dnešní politici. A já rozhodně nejsem ten, který by měl někoho soudit. Já znám spousty těch politiků osobně, přichází občas na porady, znám i osobně pár ministrů, senátorů nebo poslanců. Opravdu jako jednotlivci jsou všichni inteligentní, tváří se, že jsou mravně vyspělí, věří v vyšší síly. Jo. Karel bych mohl hned zaměstnat jako svoje rádce. Ale protože to klima ve společnosti je takové, že průměrný Čech málo čemu věří a snad už po bitvě u Bílé hory a upalení Jana Husa si říkáme, že lepší je nevystrkovat příliš rušky a jenom opakovat, co chce dát, nebo co říká těch pár, kteří jsou u moci. Ale máme opravdu takovou stavět. Já jsem tu letos přednášel o Janu Husovi, Karlu IV., Janu Amosi Komenském. A to jsou osobnosti, na které můžeme být opravdu hrdí. A třeba s Karel IV. Ten naplnil dokonalé kritéria Jana Amose Komenského. Neustále studoval, cestoval, poznával, nikdy jeho vzdělání nebylo u konce. Tak si to Jan Amos Komenský přál. A dokonce dostal šanci tady budovat. Ale bohužel jeho následovníci už takový nebyli, přestože se mu podařilo, a to ještě se můžeme podívat na syna, na kterou byl hrdý a pyšný, Václava IV. Podařilo se ještě za jeho života pár let před smrtí ho korunovat na krále, aby se stal jeho následníkem. Ale to už nebyl člověk jeho síly. Takže by Václav IV. Byl nějaký slaboch, ale přece jenom ty rybí konstelace, buď má vycházející znamení vah, nebo možná konec lva, to ještě vedeme disputace na půdě astrologické společnosti, činili, že nebyl tak razantní. A ta doba chtěla směsit si razantního, odvážného, chytrého chlapa nebo jasného, ale zároveň schopného komunikovat a vyjednávat dohody. Nebo já si ukázat, že v tom prostoru je. A ten Václav zdědil po Karlovi inteligenci bezesporu, možná ho ještě přemýšloval. V určitých směrech byl i vzdělanější. Pravděpodobně by Liška Přemyslovna měla ze svého vnuka větší radost z hlediska duchovního než z Karla. Protože Václav IV. Opravdu tíhnul k mystice, komunikoval s Bohem, studoval duchovní dávky a za svého pobytu na Pyrenejském polostrově to vezl velmi vzácné rukopisy duchovní, které nám záviděl potom celý svět. Ale samozřejmě, jak praví cynik, ryba musí plavat, on byl silně rybí, víno tím v alkoholu, tak Václav IV. Popíjel zvýšenou měrou lihové nápoje, sněl o ideálním světě, ale byl obklopen dravci, kteří mu chtěli rozebrat prostě jeho království, různými šlechtici, vykukit. A neměl tak pechlou ruku a takový rozhled mocenský a nebyl schopen takových přesných kroků a tvrdých, jako to dělal Karel. Takže to byl důsledek toho, proč přikyvoval a přibouřoval oči nad odpustkama. Bylo mu to sice líto, ale prostě ekonomie té doby byla založena na tom. A
a snažil se dělat úlitby, že z těch odpustků kupoval nějaké duchovní spisy, stavěl kláštery, ale stejně cítil, že to není zrovna ideální situace. Karel ten se s tím nepáral. Zbál se velbu, blíženeckým asilám a Bekurem vycházejícím, byl daleko hudější, razatnější, dynamičnější. Proto bývá také oslavován, protože lid má rád vítěze, lid má rád ty, kteří dokážou setnout hlavu protivníku, porvat se a neutíkat z boje. A to Václava IV. Nebyl. A jeho bratr, taky rybále se silnějším Marsem, Liška Ryšava, Zikmund, ten, jak už se naznačoval, ten se s tím nepáral, ten pochopil, že meditovat, rozjímat, studovat si duchovní spisy neustojí. Proto to, co měl cenu, rozbil, rozdal žoldákům a šel ve šlepějích Jana Lucemburského. A to dnes je český národ rozpolcený, jak se na něj dívat. Václav IV. Býval líčen jako slaboch, Zikmund jako agresivní a někteří ho podvědomě obdivují. Či to je jenom jeho odhad, že by mohl být ascendrán koncilová, ale má slunce v blízkosti Neptunově v rybách, v napětí s Jupiterem. Či na jednu stranu, bezesporu, to je člověk, který kdyby žil dneska, tak medituje, rozjímá, poslouchá si hudbu, možná by byl i hudebník a umělec s takovýma tu konstelacema, ale narodil se, by musel vládnout obrovské říči. A za astrologického hlediska opravdu na to neměl, protože Saturn omrazil, takže bíral mu vitalitu, neměl mu vitalitu, sílu Karla. A i když po Karlovi má taky blíženecké síly Mars, Uran, Jupiter, tak je to celé napětí s těmi rybými a panenskými vrchky. Či on je směsici laskavého, odušetnělého člověka a člověka maniodepresivního, občas lítostivého, občas agresivního, který buď mlčí nebo vybuchuje. Takže rozhodně to není ideální figura pro vládce. A to je leská bída tyranie. Může být otec zakladatel, který tu říši zvelebuje, rozšiřuje. Narodí se syn, protože není demokracie, který to potom nezvládne a tu říši potom nějakým způsobem zase rozloží. Takže to je bohužel i tenhle případ. A sám jsem se vrátil před měsícem z říše sultána Kábuse z Ománu, kde ta říše opravdu zkvétá. Ta tryská ze země bohatství a ten sultán to distribuje za pomoci nastrčené vlády rozumně. A ta říše zkvétá, přírodu nedevastují, všechno tam funguje, lidé mají téměř zadarmo vodu, benzín stojí 6 Kč litr, elektřina téměř nic. Sultán staví za přebytky krásné domy, které rozdává chudým poddaným zadarmo. Čili ta říše zkvétá, sám sultán nepije, nemá nějaký velký harem, žije skromně, studuje, žije na západě, má obrovský rozhled. To je opravdu osvícený tyran. Ale kdo po něm nastoupí? Buxuj. Tak jako nastoupil Václav IV., který by mohl být podobně jako Karlo bratr Jan Jindřich, dobrým biskupem, arcibiskupem, mohl by být tichem, ale ne tvrdým vládcem. Na to bohužel z astrologického hlediska nemá. Takže otázka je, co je lepší. Posledně jsem tu řekl, že podle mého názoru je lepší osvícená tyranie než špatná demokracie. Protože ta špatná demokracie se snáze vylepší, když zvolíme při dalších volbách někoho moudřejšího, někoho lepšího, než tyranie. Tu sferenou potom je velmi těžké. Takže se obávám, že opravdu nic lepšího asi nás nečeká, než to, co, v čem žije. Že to asi je to nejlepší, co si zasloužíme. Takže
Takže přátelé, já teď ukončím svůj monolog a dám prostor vašim dotazům. Teď je čas, abychom ukončili ten cyklus o významných Češích. Takže přátelé, já se pro dnešek s vámi musím rozloučit, protože už tam čeká další přednášející. Děkuji vám za pozornost a zase díky na shledanou.